složila je do košíčku a zavolala Karku. Pojď sem, děvenko, půjdeš navštívit babičku. Vyřiťí ode mě pěkné pozdravení, popřeji všechno nejlepší k svátku a donesí ode mě koláče a láhev vína. Jdi pomalu, ať nespadneš a košíček se ti nevysype. A nezabíhej do lesa, abys nezabloudila, nebo tě nepotkalo jiné neštěstí. Karkulka radostně poskočila, těšila se na babičku a na cestu. Vzala košík s koláči a rozloučila se s